Les. Když se řekne les, tak si představíme spoustu věcí. Nejenom stromy jehličnaté a stromy listnaté, ale také spoustu zvířátek a živočichů, kteří zde žijí a mají své domečky. Také rostliny, které tu rostou, které tu můžeme sbírat a trhat od léta až do podzimu. Krásně vonící vzduch a krásné prostředí, kam se rádi vracíme. Jenom si vzpomeňte, jak jsme na konci první třídy, na konci školního roku byli na půldenní procházce v lese. I když jsme tu plnili úkoly, tvořili a seznamovali se s novými věcmi, tak jsme věděli, jak se v lese máme chovat. Samozřejmě potichoučku, abychom zvířátka nevyplašili. Nic jsme netrhali, nelámali a povídali jsme si, že se v lese nesmí zakládat nikdy oheň. Vzpomínáte si, jak jsme objímali stromy a jak jsme čerpali ze stromů sílu? Vzpomínáte se, jak jsme se cachtali v potůčku? Byla to krásná vycházka. Les je pro člověka velmi důležitý. V lese žije společně mnoho rostlin a zvířat. Les je jejich společným domovem. Les zlepšuje naše ovzduší. Stromy dodávají do vzduchu mnoho kyslíku, který potřebujeme k dýchání. Stromy v lese zadržují vodu z deště a tajícího sněhu. Ta se uchovává v mechu a jiných rostlinách. V lese odpočíváme, je tu ticho a klid. Můžeme zde sbírat lesní plody a houby. Les poskytuje lidem dřevo. Z něho se vyrábí například papír, nábytek, dveře, dřevěné hračky. Lesy jsou velkým bohatstvím naší země, proto je musíme chránit. Lesy nám dávají kyslík, který potřebujeme k dýchání. Les je domovem mnoha zvířat a rostlin. Člověk kácí stromy pro dřevo, ze dřeva se vyrábí například papír, nábytek, lavičky, prolézačky v parcích a podobně. Na vykácená místa pak lesníci vysazují nové sazenice stromků. Les máme rádi, protože je krásný. Do lesa chodíme na procházky. Když se chystáme do lesa na procházku, měli bychom se dobře obléci a vybavit. Oblečení by mělo být pohodlné, boty pevné a uzavřené. Vezměte si třeba sebou i batůžek s pitím, svačinku a něco sladkého, čokoláda nebo kousíček nějakého cukroví pro případ únavy. Dál kapesní nožík, lupu, poznámkový blok, tužku a pláštěnku pro případ deště. Mnoho lesních cest slouží jako turistické stezky a jsou opatřeny turistickými značkami. Pomocí těchto značek poznají správnou cestu pěší turisté nebo cyklisté. Cyklistům slouží především takzvané cyklostezky. Stezky bývají i naučné. Při jejich procházení pozorujeme rostliny a pokud máme štěstí i zvířata, která na tomto místě žijí. Takže vám přeji krásné procházky do lesa. Pozvěte o víkendu třeba maminku a tatínka na procházku do lesa a běžte jim ukázat krásy našich lesů.